Jaká je ta indicie? Co je v domě, je i pro mě. Napadá mě uklízečka, ale to by znamená zároveň kleptomanka, že? Zeptám se, žena? Ne. Jste herec? Ne. Jste zpěvák? Ne. Má tato profese cosi dočinění s pomáháním druhým? Ano. Kolikrát máme těch ne? Jenom si, 11. 11. Poslední šance. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.